Kocour Vavřinec nás v úterý 6. přivítal v pražském hotelu Diplomat. Magistr Tomáš Vavřinec nás tu seznámil se svými aktivitami především v oblasti automobilového sportu. Za soutěžícího Castrol Racing Team bude s Fordem Escortem RS Cosworth startovat především v domácích kopcích. Jezdit však chce i kopce evropské a domácí okruhy. Kromě toho prodává od 12. dubna auta, motorky i sekačky značky Honda a provozuje také slušně veliký servis v Praze 9 Satalicích. Jak tohle všechno chce letos Tomáš Vavřinec stihnout, ví jen on sám. Ring je především pořádáním závodů Formule 1, na které tak trochu dá vzpomínat ty nejrychlejší jezdec tréninku a především jeho týmoví mechanici. Berwick si totiž nechává před závodem ohledat pneumatiky, což je ve světě vozů Formule 1 běžná praktika. To je druhý muž z tréninku, Miloš Bichl, který stejně tak jako Václav Berwick stává vůz BMW 318. Do druhé řady na startu se postavil 118 Jaromír Župka na voze Escort. Vedle něho Tomáš Vavřinec na voze stejné značky. A to je celé startovní pole 9 vozů, které se chystalo k zahřívacímu kolu. Pokud vám schází, tak to byl maďarský jezdec, který startoval z Depa. Po letmém startu šli do kola, jak se dalo očekávat, oba vozy BMW. Už po několika zatáčkách si Berwick s Bichlem vytvořili patřičný náskok a prakticky si to rozdávali mezi sebou. Za nimi na třetí pozici je s Escortem Župka, dále ho Vavřinec a jezdec z bývalé Jugoslávie Kulundžič. To je technická pasáž těsně před nájezdem do cílové rovinky. Tady se Vavřinec dotáhl na Župku a velice pěkným předjížděcím manévrem se dostal v prvním kole před něho. Vedoucí dvojice se stále více odpoutávala. Václav Berwick na prvním místě, Miloš Bichl jako stín druhý. Bojovalo se i o další příčky. V tomto případě se dostal Chlad před Ukrajince Drobota. Ten jede v bílém Escortu. Tomáš Vavřinec si v klidu kormidloval na třetím místě. Za ním se chystalo k souboji. Kulundžič se dotáhl na Župku. Klidná, vyrovnaná a prední jízda Tomáše Vavřince. A tady avizované předjetí. Kulundžič před Župkou. Jeho BMW bylo přeci jen silnější a rychlejší. Miloš Bichl zkoušel na Václava Berwicka, co se dalo. Ale ten jel ideální stopu a jelikož se v Maďarsku dost těžko předjíždí, při vyrovnanosti obou vozů neměl Bichl prakticky na předjetí šanci, seč se snažil, co mohl. Tomáš Vavřinec na příčce předvádí učebnicový průjezd a může si to dovolit, jel v poklidu, před ním nikdo, za ním nikdo. A jsme v cíli první jízdy, zvítězil Václav Berwick, druhý byl Miloš Bichl a s odstupem na třetím místě nejrychlejší muž na Cosworthu Tomáš Vavřinec. Tomáši, můžu vám představit automobil? Tak představím vám vozidlo Cosworth, které je upraveno ve skupině N. Taková nejzajímavější část tohle vozidla je pravděpodobně motor. Je to
litr dvouvačkový, který má 16 ventilů a předností je teda turbodmychadlo, které vidíte tady. A tím se vlastně dociluje toho největšího výkonu. Pro skupinu N dosahujeme řádově 300 koní a další výhodou tohle vozidla je taky náhon na všechny 4 kola, kdy se nám daří teda tento výkon přenést na vozovku. Trošku slabinou tohle vozidla jsou brzdy, protože výkon skutečně odpovídá špičkovým vozům skupiny A, ale brzdy musí zůstat sériové, pouze můžeme měnit obložení a tím pádem je i na nich a nevydrží vlastně celý ten okruh špičkově fungovat. Jak rychle vám to jezdí třeba tady na Hungaroringu? Tak Hungaroring je takový spíš pomalejší okruh, není tady moc dlouhých rovinek. Největší rychlost, kterou dosahujeme na konci té rovinky, je kolem 190 km za hodinu. A jsme na startu druhého závodu. Vozy nabírají rychlost, o které Tomáš Vavřinec hovořil, a do čela jde opět Václav Bervit před Miloše Bichla. Tomáš Vavřinec ostartoval lépe než v první jízdě a dostal se na třetí příčku, následován Župkou, Kulundžičem a dalšími vozy. Kulundžič od začátku začal na Župku útočit, což se dalo při výkonové převaze jeho vozu očekávat. Ukrajinec Drobot tradičně nezvládá odbrždění před zatáčkou, za to vedoucí siamská dvojčata jedou ideální stopou. Miloš Bichl se v podstatě po celý závod pokoušel před Václava Bervida dostat. Ten ale dokázal svou vedoucí příčku hájit s dokonalým přehledem, na rozdíl od našeho Župky, který nakonec Kulundžičovi podlehl v boji o 4. místo. A tu se nám jezdci blíží do cíle. Jeden z posledních ataků Miloše Bichla na suverénního Václava Bervida. Ten zvítězil před Bichlem, třetí byl opět Vavřinec.